třetí bod, který máme včera odsouhlasený, že je do sanitek a už to máte dneska druhý bod sanitky, to bude celkově pro záchranku velmi pozitivní, to jsou monitory, defibrilátory. Když natočí EKG, tak jsou schopni ho také bouchnout v uvozovkách. Je to nadlimitní zakázka za 5,5 milionu korun a pevně věřím, že to opět bude velmi pozitivní pro záchranu občanů a jak sledujete, tak sanitky nám lítají po našem kraji velmi, velmi často, protože lidé nějak ztrácejí schopnost řídit. Takže to jsou tyto věci, které jsem vám chtěl sdělit a pevně věřím, že toto se také zrealizuje a půjde to z investičního fondu záchranky. Ale protože je to naše příspěvkovka, tak to musíme takhle realizovat.